Čauka lidi, vidíte u nového videa dneska. Prosím, jako nechci vám fakt moc to, tak vás moc prosím, ale já bych chtěla, abyste mi dali tady, tak to jsem já, prosím, tak mi dejte odběr, protože já bych byla moc ráda potom, pokud mi budete psát do komentářů, tak já vám potom všechno splním, co budete jenom vy chtít, třeba co bych, nevím, třeba něco, ale taky mi dejte i tady, to jsem taky já, protože teďka třeba točím na tabletu, to stojí na mobilu, chápete? Tak bych vás prosila, abyste mi dali odběr. A pokud je, tak vám taky dám potom nějaký potom ne, ale když mi dáte odběr, tak já vám taky dám odběr. OK, tak jo. Jo a když máte rádi ty moje videa, ano, chci vám říct, že na tom odpadu tady, tak to jsem já v té reklame, ano, to jsem já. A mám spíš ten, co byste si mysleli, tak nejsem doma, jsem u babičky, kecám, to byl takový ten vtípek, ano, jsem doma. Ještě vám něco ukážu. Jo, tak já jdu. Přišla jsem přefoto ze školy. A tak reklamu tam tady. Mám hodně mobilů, ano, teď to je jenom foťák. Ukážu vám, tak něco mi pustí. Tak mám mobilu. Mám tady 11, já jsem debeskou čokoládu. Pokud máte rádi debeskou čokoládu, tak dávejte lajky, jo. To já vám ukážu mobil, ale já už je úplně moc nepoužívám. Jsou to mobily. Nějaký jsou líbité, nějaký nejsou. Protože já úplně nepoužívám, nějaký jsem úplně. Tady jsou ty mobily. 1, 2, tady mám tyto mobily. Jo a pokud fakt nelžu, že to jsou moje mobily, opravdu. To jste takové typ na iPhone a do prdele. Pardon. Kámo, prosím. Nerozbil se. Jsou nový, jako ne nový, ale trošku nový. Au. To bolí. No tak to asi bude gaše. To je divný. Jo. To je všechno. Mám 3 mobily. Takhle. Ještě mám tady to, se dostali. Pokud budete chtít, aby se vám ukázala moje zvířata, tak dejte like a odběr a mějte se čus.